Šaukim nějakým na zadlidi. Vítám vás opět u hry strašidelný zábavný pás zlomená deska. Minule jsme skončili těsně před vchodem do portálu, takže já začnu hrát a lezu do něj. Wow. A tady je to nějaký divný, vidíte hřebíky ve stropě, tamhle je to nějaký zkroucený. A ty hodiny už vůbec nemluví. Nemluvně nebo nemluvně. A tady tuto význam má, takže si nemyslíte, že to dělám jen tak, že nevím, co dělat. No, to mi vypadlo. Hejte, nemůžu tě praštit? Může? Ne. Tak jdeme dál. Sakra, hned hledačka. Tak mi nevadí, asi tady vyndám. Cože? Aha, to je francouzá, tak to ne. Sportovní kladivo, tak to teda vůbec nechápu, co to je, ale už to asi vidím, jestli to je ono. Není to ono, kruci ty. Nebo víte co, já se podívám do té strategické příručky, nebo zkusím nejdřív najít to, co vidím. Koukám, fajka. Aha, to není fajka. Tak to dost jako, to už je moc tohle. Něco jsem našla, na to tadyhle, kde už tady, hrobíko jako tady, a pilníček, ten byl modrý, takže tady. No tak nakonec jsem to našla ku podivu, tak tady si to vypiluju, normálně by to asi jen tak nešlo, no to jste mi pomáhli, a teď už by to asi, nejde to, jejeje, aha, tady. Masku. Tak teď? Ho, tak to jsem teda. Levo? Aha. Aha. Tak tady. To očistím, klíč nemám. A já nutně potřebuji hledačky, protože jinak se nehnu. Och jej. Počkejte. Strategický průvodce, portál. Já ne, portál chci. Můj Ježišmarja, kde to tak má být? Ježiš. To mi teda pověste, co se děje, jak to, že to nejde. Kdy to předtím šlo, tak víte, co já to pauznu. Takže mám už nápovědu. Aha, já jsem slepá. Já jsem si toho nevšimla. Tak to už jsme vyndali, no to je hrůza, jak jsem něčeho nevšiml. Třeba v domě tisíce dveří rodinných tajemství, jak byla ta bonusová hra s těma mincema, to bylo taky dílo. Oh je. Yeah. Maska. Pane dokonce. Tak hůrčičko. Chudé dědeček, zlomí mám hůrčičko. Tak klíče už nezostane, tak to zase za to stojí. Co s tím? Aha, píštěla. Náhada. Tak nevadí, já si zatím odemknu tu trolu s tím klaunem. Hledačka, to je mi to jedno.
A druhá maska. Ale co je tohle? A závažný, tak to zatím potřebovat nebudeme. Sombrero, já tady. No všechno je to nějaký nakřivo, vidíte? To bych teda nechtěla, aby měl strop takhle nakřivo. To bych radši sedla do nějaký restaurace a nehlásil o tam tuď. Trumpeta, haha. To je vlastně rohlý trumpeto, která aspoň myslí. Jo, kouzená hůlka, pod modřičky víly, no, výuky, no. Zdám, tadyhle. Aha. Tak, kouzená hůlka, jdeme čarovat. Bude to králík, jako v loutkovém divadle? A nebude. Tak mu to neřík vyřízlo, nemůžeme tak ustíme. Tady mi se, že je to zvíře pleten, bych ráda věděl. To potom není žádný kouzlo. To je jenom na zvuk. A vydá, můžeme přejít dál. Co s tou konvicí? Aha, tady. Počkat. To mám tady nápojedu v tom. Takže zkusím. Takže jedna, dva, takže jedna. Ano. Jedna, dva. Takže tři je tady, čtyři hned pod tím. Já to právě nechci zkazit, tak se tam radši dívám. No, pět, šest, ano. Pět, šest, sedm, osm. Normálně bych to teda sama nezvládla. Nic tady. Tak si vezmeme to ukazatel na větrný. Cože? Aha, jo. A vydá, tak se vám tady vytvořil ten mý, tak k němu jdeme. A teď jsem v osmý šíli, že nevím, co dělat. Prostě vůbec. Co s tím? Kde už dal? Aha, tak. Počkat, závažný možná. Ne. Aha, takže tady nemám co dělat. Co pak s tím? Aha. Není aspoň voda? No, není. Ta situace to vám povím. Tak zase musíme. Kdy získali to srdce, bych ráda věděla. Tady ne. Tak budeme muset hledat, kde bylo to srdce. Tady nic. Tady nic. Taky prdlajs. Prdlajs. Pořád nic. Ježiši Maria, jestli bylo venku, ještě jsme vlezli do portálu. Jsme teda pěkně namydlení. Proč by nás to tam přece jinak
pouštělo. Dobrý, nebyl tam. Tak víte co, já se tady s tím nechci štvát, takže nazdar, uvidíme se zase příště.